Tak znova, pojď. Já nevím, jo. Nesmí být do forendu. Hlavně ten pomalý si rozehrej si to. Moje, jo, je to moje. Celé kvůr. To je bachara to tady, už všechno může být použitý proti nám. Můžeme vidět nový účes u Mohameda Šoumana, který výrazně zkrátil. Možná proto nastoupil takovou aerodynamickou tvare. Tak, jsem se ty uklidil. Mi přiblížíš, proč Milan Orlovský se rozhodl nepostavit Martina Kroblíška. Ty, to bych taky rád věděl. Nejhezčí výměna celého zápasu. Zdálo se mi, že Bankák už to vzdal. Udělal jednu otočku navíc. Neříkej, co si myslíš, říkej, co chtějí slyšet. Kolik pětisetových zápasů bude dnes? A tak se skutečně stává, Zdena Blašková je novou mistryní České republiky. Nakonec to bylo drama, ale Širůček vítězí. Tolik k tomu, co bylo, nyní k tomu, co bude. A já jsem to zapomněl, takže si to dáme ještě jednou. I'm ready to go. Do Silvestra daleko ještě to zapomene do té doby. Naštěstí na Silvestra se už všichni ožrali a nesledují to.